Chcete bydlet v čistém, zdravém a chytrém městě? Brno má zpracovaný akční plán udržitelné energetiky a klimatu SECAP, který obsahuje plány konkrétních činností a opatření vedoucích ke snižování emisí skleníkových plynů, ale také ke zvyšování odolnosti města vůči klimatickým změnám. Jo, zase dělá chytrou. Řešením je energetická udržitelnost a soběstačnost. Cože? Co? Budeme stavět a rekonstruovat v pasivním standardu. Vzniknou nízkoenergetické domy. Vyměníme taky nevyhovující zdroje vytápění nebo osvětlení. To bude stát peněz. Nepřerušuj mě. Důležité je i využívání obnovitelných zdrojů energie, tepelných čerpadel nebo fotovoltaiky. Její ceny klesají. A navíc máme možnost využít dotaci. Pomůže, když budeme využívat městskou dopravu a jezdit na kole. Vysadíme zeleň, vzniknou vodní plochy a využijeme i srážkovou vodu. Děláme to pro vás.